Trenéry, kolik tréninků jste stihli v období, kdy se mohlo na No s Ačkem dva, no, v úterý jsem byli a dneska čtvrtek a poslední trénink bohužel. Jak velký nezvyk je to, když máte na ledě v podstatě necelé dvě formace? Tak jo, já, jako, já jsem si na to zvyknul, že, protože jsme vlastně trénovali s mládeží, tak to celkem jako šlo. No. Samozřejmě pro ty, kluky, pro ty kluky je to náročnější, protože tam nemají takový odpočinek, ale dá se to zvládnout. Sami jste viděli, jako, jak si jako, sranda u toho je a dá se to zvládnout. Musí trenér nějak upravovat cvičení, když má k dispozici jenom omezený počet hráčů? No já si myslím, že ne, no tak je to jenom na jednu půlku, no prostě tam zase když to, tak se jezdí na obě půlky, jsou tam dva golmani. takže já si myslím, že to takový problém není, no, není, není. Jak vypadali hráči po té pauze? já, já nevím, no ten první trénink který tam byl katastrofální, to bylo něco strašného. <laughs> jako, samozřejmě tak kluci dva měsíce nebyli na ledě a samozřejmě už mají nějaký roky, teď i ne, nic nedělali, když se to tak vezme, že ho někdo chodil cvičit, já nevím, jestli někdo chodil běhat, ale na ten led se nedostali a je to prostě začínají od nuly a ten první trénink, teda, co jsme absolvovali v úterý, tak byl strašný. Dneska už to celkem šlo, ale bohužel končíme. Bude to podobné, až se to případně zase rozběhne? No tak doufujeme, že to začne, že to začne. Jako já věřím, že teda že bychom se mohli zase sejít po novém roce někdy a bude to, určitě to bude stejný, určitě to bude stejný a pro ty kluky je to, já nevím, jeden, dva tréninky a potom oni se do toho dostanou a, a bude to v pohodě. Samozřejmě někdo nějaký to kilčo přibral, ale já si myslím, že ty kluci tady chtějí a chtějí pomoct tomu chontuskýmu hokeji a, a, že to berou jakoby vážně a že, že se připraví na to a potom se připravíme, jestli se bude hrát, připravíme se eventuálně na další sezónu nebo další soutěž, co bude pokračovat a, a že to dáme. Pro vás osobně je výhoda, že trénujete i mládež a tím pádem z toho tolik nevypadnete. No tak je, tak samozřejmě, samozřejmě je to pro mě dobře, že jo, jsem na ledě a, a, jako je to, je to pro všechny, je to pro všechny těžký, že jo, tady teď mládež vlastně tři týdny trénovala na ledě a zase se to skončilo a kdyby bylo vidět aspoň nějaký světílko na tom konci tunelu, že to bude pokračovat, že to půjde dál, ale vlastně tady teď si nemůžeme být jistí ničím, že jo, vidíte 14 dní, tři týdny, kluci tady týden na ledě a už je to zase konec a je to, je to nepříjemný, prostě bohužel taková špatná doba a nedá se nic dělat. Jak přijímali roušky při tréninku? No, tak jako nebyli, nebyli moc nadšený, no, nebyli moc nadšený, sami vidíte, tady hodinu na ledě tam jezdí a myslím si, že je docela jezdí, samozřejmě, protože jich je 10. to jezdí v tempu a, a je to znát, jako, ale to není, to není jenom tady pro ně, žeho, to, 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 jsou lidi, co dělají tamhle v, v, obchodech a podobně, někde v továrnách, tak pro ně to taky není moc příjemný, jo, žeho, takže myslím si, že nic moc. Žijí se Vánoce, už máte nakoupené dárky? Jo, samozřejmě. <laughs> jo, jo. A poslední věc, co byste popřál chomutovským fanouškům na Vánoce a do Nového roku? No tak já bych popřál, no, aby, nám, aby, nám, aby, nás pořád podporovali, že ho viděli jsme na začátku, když se to tady rozdělo, vlastně ten první zápas, i ten první zápas, co jsme byli venku v Měníku, potom první zápas přátelsky, co jsme hráli doma s Chebem, že ty lidi prostě ten hokej tady chtějí a aby nám pořád, aby nám fandili, aby nám přáli a, a my se budeme samozřejmě tady snažit, snažit zase dostat ten, ten hokej, kde byl. No. Uvidíme, uvidíme, jak dlouho to bude trvat ale myslím si, že všichni tady, co jsme, tady od hráčů až po nahoru, po ty všechny tady, co jste, vlastně i po vás, co jste, takže proto uděláme maximum a že to tam dostaneme.